Chceš brolpas zdarma? Já ti pomůžu. Dej like, odběr se zvonkem a jdeme na to. Musíte se dodívat až do konce, abyste to pochopili, jo? Takže, když máte like na tomhle videjku, odběr se zvonkem na kanále, ok, děkuji. Ale potřebuji od vás něco. Každý den streamu na Kiku. Teďka to video je v premiéře, až skončí tahle premiéra, tak budu streamovat. A pokud premiéra není a díváte se na to třeba v 8 večer, tak už nestreamu, nebo možná streamu. Každý den streamu tady na Kiku. Ok, teď já jsem dlouho nestreamoval, protože jsem byl nemocný, byl jsem na výletě, blablabla. Budu streamovat i po soutěži a budu další soutěže. Tady na Kiku, můj Kik je Jartex a když tak ho máte v popisku, je tam prostě strašná zábava, jo? A jak se na ten Kik dostat? Prostě, pokud jsi na počítači, napíšeš si Kick. Jo, je to tady toto zelený káčko. A jak se třeba zaregistrovat? Dáš prostě Sign Up, to stejně je na mobilu a to si ukážeme potom. Dáš prostě norma je Sign Up a prostě buď dáš Sign Up v Google, anebo jsi prostě boomer a budeš to vyplňovat takhle. Jestli máš Google účet, dej Sign Up v Google, vyber si nějaký Google účet, pokračovat, dáš prostě tady své jméno, dám třeba Jartex je borec. Vy si dejte nějaký svoje jméno, hlavně si nemejnujte podobně jako já Jartex a něco. OK? Jako byl bych, jako samozřejmě nevadilo by mi to, ale ať tam není třeba 20 lidí Jartex je borec a tak, chápeš. Safe. Takže prostě nějaký blbosti. Samozřejmě souhlasíš, protože jsi dítě z generace Z. Vyhledáš si na Kiku Jartex, až uvidíš, že tady samozřejmě jsem já tady tento. Teď co má tady tento hrdinček, dáš follow. Mně se ukáže alert, ale jenom když streamu, nebo možná i bez streamu, nevím. Když mě uvidíš, že prostě live, tak budeš na tom streamu. Sbíráš body, bla bla bla, ale to je něco jiného. To nepotřebuješ k soutěži. Je tam strašná sranda, pouštíme si písničky na přání, takže každý může jeho oblíbenou písničku pustit, úplně každý, ale musíte být minimálně půl hodiny na streamu. Nejste jedno, to prostě na streamech, ok? Potřebujeme dát 1000 followerů. Já vím, že vy to zvládnete. Pokud zvládneme Kick partnera, což já věřím, protože vy jste nejlepší, tak budou samozřejmě soutěžit klidně každý den. Já si nemám problém, ale potřebujeme toho Kick partnera. Nenutím vás, ale kdybyste si koupili Saba. Zatím nepotřebujeme, abyste si kupovali Saba, to ne. Ale, jak bude, potřebujeme průměrně 100 lidí na streamu, teď je nás průměrně 30-40, ale pokud dáme těch 100 lidí na streamu a budou nám chybět Saby, tak všem Sabům to vrátím. Ale potom, až chytneme toho Kick partnera, ok? Takže jo, zatím nemusíte kupovat Saba, ale až to bude akutní, tak řeknu a je to tady. A pokud jste na mobilu, prostě půjdeš, hej. Prostě půjdeš na svůj Google, tam kde si stavuješ věci, napíšeš taky Kick a stáneš si, tady to není bohužel, ale prostě na mobilu, já ti to ukážu, hej. Na mobilu prostě obchod play, napíšeš Kick, prostě stáhneš. A to je vše. Přihlásíš se a to je vše. Je to takový lehký tutoriál, budeme dělat samozřejmě víc soutěží a choďte na streamy každý den, jako já každý den budu streamovat, protože chci udělat strašně velkou prostě svou komunitu. Teďka to se snažím rozvíjet, plus budou prázdninové soutěže a všechno. Děkuji, že jste se koukali, pojďte hnedka teďka omrknout můj Kik, jestli nestreamuju. A když tak, můj Discord, který máte v popisku, tam vždycky dávám, jestli bude stream nebo ne, takže pojďte na Discord a čau čau.